dzisiejszy pierc, a tam musi ci chyba 15% chodu, no? 15%! Tak slyšeli jste, že tady jsou jakoby fankluby různých týmů. Holky z Bengala super, díky za to. A je tady vůbec někdo z Bolan? Jsou tady! Tak pojďte, pořádně, podpořte pořádným potleskem. Protože Bolaní Bečka půjde teďka čistá to vědět. Nejlepší čas! Musí zvládnout všechno naladit tak, aby to bylo všechno na základní připravené. Tak, aby musí z toho prošel třeba papír. A uvidíme, stavně ukážou.